Vítám vás u dalšího videa ze hry Prepar 3D. A dneska tady máme let společnosti Smartwings, neboli Travel Service. A poletíme snad nejdelší let, myslím, co tady má Travel Service. A to je, to je z Prahy do Salala, do ománského města Salala. Doufám, že to čtu dobře, píše se to Salala, jo. Je to zhruba let asi na 6,5-7 hodin zhruba, nějakých 5000 km. Vzal bych na tenhle let Maxko, ale bohužel tohle tady není, tím pádem jsme vzali normálního Boeinga, nebo vzal jsem normálního Boeinga s upravenou verzí pro Maxko, ale to si ukážeme asi až spíš potom, až bude někde světlo. Takže tady nejsou vidět moc ty motory, jo, není to moc vidět. Bude to docela, uvidíme jaký, jo, já si jenom tady zapnu APUčko. Takhle, tohle povolíme teda fuel pumpu a tady to máme povolený už. Tohle si to můžeme přestavit, pásy nebo seatbelts a zákaz kouření. No, je to let teda, jak jsem říkal, zhruba nějakých 6,5-7 hodiny. Vzal bych teda Maxko, ale to tady bohužel není, tím pádem poletíme s normálním Boeingem a máme, co se týče paliva, tak máme rezervu asi na nějakých 600-700 km. Což bude docela zajímavý. A ještě tady máme takovou mimořádnost, že probíhá podzimní údržba dráhy. Tím pádem se dráhy 0624, tím pádem se startuje z dráhy 1230, my teda budeme startovat z dráhy 30, což je teď aktivní normálně 30 i v reálu. Poletíme pod letovým číslem SkyTravel 4210, mám takový pocit, že to je. Odlítáme z Prahy zhruba v 5 hodin ráno, myslím, že už je trošku pozdější, o 5 hodin právě, a to nevadí, než to uvedem, že jo, nějak. A budeme stoupat do letové hladiny 350. No, to je asi tak všechno, co zatím bych vám mohl říci. Stojíme na stánce 11, jak si můžete všimnout. APUčko se nám už nahodilo, tím pádem zapneme generátory. No a jak mi tam někdo pod minulým videem psal, tak abych vysvětlil víc, co dělám. Takže to určitě můžu. To není problém v žádném případě. Tak, my se tedy odpojíme. Ground connection, počkejte, mám to zaplý, aby se nestalo to, co minule. Mám to zaplý, tak tohle všechno dáme pryč. Parking brake tam máme a můžeme si tedy zatím nastavit pushback. Nejspíš budeme pushbackovat někdy kolem 0,5. Nově teď tady rovně 0. Připneme si to na metry, no sice to je stejně jedno. No a doleva od 90 stupňů a nos chceme doprava. Ono nám to nejspíš to bude muset stopnout, protože nám to nevyjde přímo na pojezdovou, ale uvidíme, no. No, tohle co tady máme připravený a asi se uvidíme, až se na bordu cestující, takže nějakých plus minus těch 0,5 bychom mohli začít tlačit, takže za chvilku se uvidíme. Jsem tu zpátky, máme zhruba 0,5. Máme oznámení teda, že cestující byli nabordováni. Zavřeme exit, vchod nebo východ, suneme jetway a připravíme se na vzlet, jo. Tohle to jsem si zapomněl nastavit, to jsem mám tady 35 000, což je kvůli přetlaku, a tohle to si nastavíme potom, až to si zjistím. No, co my si teda nastavíme? Zapneme palivové pumpy, hydraulické pumpy, tohle tady vlastně necháme, že jo. A můžeme udělat, já to musím z téhle strany takhle. A můžeme udělat before start checklist, flight deck door closed and locked, fuel pumps on, fuel 20,900. Máme teda, jak jsem říkal, plný nádrže paliva. Passenger sign set. Tak trochu cinkne takhle. Windows locked. MCP V2155, heading 242, altitude 35,000. Flight level 350, že jo. Máme tam rovnou, že nemáme žádný omezení. Take off speed. Jako speed V1 143, rotate 148, V2 155.
CD Uplify completed, Ladder and Ireland trim free and zero, taxi takeoff briefing completed, anti-collision lights on, A-cars on, super, zapneme na ground, no a můžeme jít na pushback. And, ground, cockpit. Tak, super. Tohle máme, jinak samozřejmě si to bude trochu sekat, protože v té noci to není úplně tak jako to, a teď to docela jde. Tak, parking brake release. Tak tohle máme. No a můžeme potom za chvilku klidně začít točit motory. Tak tady se přepneme na prvního důstojníka, zapneme stopky, ať víme, jak to máme od bloku. Uvidíme, no, jak to bude. Úplně si nejsem jistý, jestli to je nejdelší let, to si úplně nejsem jistý, ale je to dlouhý let, to určitě je to dlouhý let. Možná, no i když Boa Vista, to nevím, jak, možná, že to je kratší, nevím. Nevím. Do Duba je to asi nějakých 5,5 hodiny, tam je to nějakých 7 nebo 6,5, no, takže ještě o hodinu něco dál. No a můžeme klidně začít točit dvojku, takže zapneme točení dvojky. A pak do ní přivedem palivo, že až tady bude 25. Tak jo, super. ...24,5, klidně můžeme rovnou teď. Spustili jsme dvojku teda. Jak to vypadá s náma kvůli čáře? No tak já to klidně stopnu, jo, počkejte. Já to klidně stopnu tady. Super. Protože ať nepushbackujeme zbytečně daleko. Jo, protože budeme taxovat po... Ježíš, co to je Bravo 2? Myslím, že jo, Bravo 2, že to je, ale nejsem si jistý, já myslím, že to je Bravo 2. No, dvojka se nám vycvakla, takže nastartujeme jedničku. Tady si můžeme přepnout, nebo ještě si tady necháme klidně. Nevím, jestli jsem to říkal, ale budeme teda zlítávat z dráhy 3.0, ale myslím, že jsem to říkal. Tak, super. 25. Nastavíme si trim 5.50, na co jsem zapomněl, tak si mrkneme si. Dobrý. Dobrý, dobrý. 5.50. Tak, to jsem zapomněl, vždycky se nastavu předem. 5.50, tak motory se točí. Tím pádem můžeme přepnout systémy. Jo, já si tady trochu spořádám. Musím tady joystick. Tak, super. No, co my teď uděláme? Vycvakla se jednička, tím pádem zapneme generátor 1, nebo generátor motoru číslo 1, generátor motoru číslo 2, vypínáme APU, přepínáme pressurization, přetlakový, vlastně uzavíráme letadlo kvůli přetlaku, no a zapneme engine start, which is continuous. Tak, my si tady dáme before text checklist, generators, on, probe heat, on, tak, super, anti-ice, off, isolation valve, auto, engine start switches, continuous, recall, checked, auto brake, RTO, engine start level, idle, fly controls, full left, full right, neuter, full up, full down, neutral, rudder full left, full right, neutral, fly control checked, ground equipment is clear, tak before the taxi checklist completed, nastavíme si klapky 5, jo tohle, já jsem byl teda připraven, že budeme zlítávat z dráhy, 24, takže ještě mi dejte minutku, já se tady přenastavím. Mám to teda nastavený, takže kurz dráhy 3.0 je 303 a frekvence dráhy je 109.5, na to jsem tady zapomněl. Klapky se nám krásně vysunuje mezi tím, rozsvítíme taxi světla, no a můžeme jít teda napojet k dráze 3.0.
přidáme motorům, jak jsem říkal, tak jsme plně naložený s palivem, takže budeme mít i další rozlet, tím pádem jsem nedal žádnej takeoff derate. Jo, on by se asi mohl dát, jo, že by to bylo v pohodě, ale říká, radši ho nechám takhle. Budeme teda taxovat po hotelu a pak odbočíme na limu. A pojedeme teda k dráze 3.0. No, začalo nám safety hlášení. Tak a mezi tím tam krásně dojedeme k dráze 3.0 teda. Jo, tak jsme na B2, jak jsem bravo tu, tak jsem se trefil. Tak tady doleva na hotel. A potom teda doleva, potom úplně až za terminálem dvojkou na limu. Super. No, opouštíme Prahu teda. Ale rozhodoval jsem se, jestli letět do Prahy nebo z Prahy, ale pak jsem si řekl, že poletím z Prahy do Salela. Doufám, že to čtu dobře, doufám, že to fakt tak čte. Jestli ne, tak se omlouvám. Když tak bych vám tam do začátku napsal doma je dohrán těch závěrek výslovnost, kdyby to někoho zajímalo, kdybych to čet blbě. Tak. No, s Maxkem já nevím, jestli to tady bude vidět, ale my jsme si možná takhle mohli osvítit ještě vink, jo, teď se to trochu hryže, no, ale tak to se dá bohužel dělat. Forward, no, to nebude vidět, co nevím, nebude to vidět, no, nevadí. Tak vink můžeme zasnout. No, tak až poletíme potom za světla, protože samozřejmě do Ománu přiletíme, až bude světlo. Takže bude pěkný, zase poletíme při východu slunce. Tak, tady odbočíme na limu. Trochu zaspal s tím otáčením, nevadí. Měli bychom být správně na limě. Tak se můžete podívat na stránky Playtváku. Na letiště Praha, že jo, tam můžete vidět, tam uvidíte tu držbu té dráhy. No a nádherně můžeme takhle pojíždět k dráze 3.0. Tady jsem snad nikdy ještě nejel na dráhu 3.0. Já jsem vždycky jezdil, nebo zlítali jsme z 12. Jo, jako přistávali jsme na dráhu 3.0. Jsme přistávali vlastně minulé, když jsme letěli do té Prahy, že jo, jak foukalo. Tak to jo. No, chtěl jsem udělat výroční let na 100 let České republiky, tak jsem chtěl udělat výroční let, jako 95 let ČSA, tak jsem chtěl letět do té Bratislavy. Ale jelikož jsem zjistil, že nejde, že jo, ten Airbus už nejde na prepar, jako na 4, na verzi 4, nebo mě to prostě nejde, ale myslím, že to nejde, že musíte mít toho professional, tak bohužel no. Tím pádem to A330 nemám, která ta se ještě dělá, tím pádem to nepoletím, což mě docela mrzí, ale co se dá dělat, no. Tak. No, tady bychom za chvilku měli křižovat starou dráhu 2204, myslím, že to je, ale to si nejsem vůbec jistý, takže když si to říkám blbě, tak to mám, ale vůbec mě neberte nějak zase. Myslím, že to je 2204, ale nejsem si jistý. A myslím, že jo. Starou moc neznám tady. No, bude to zajímavý let, aspoň teda pro mě, no, vy to budete mít krásně. Jo, tady přejíždíme tu dráhu teda, která teda už se nepoužívá, tím pádem nemusíme se nějak vůbec hlásit nebo mít povolení přijet. Se vůbec nepoužívá. No, hlášení nám zase proběhlo. Ještě teda bude dodatek, že bude stlumeno osvětlení v kabině. Já to asi nechám takhle, já vím, že by se to stlumilo, ale ať něco vidíte, tak to nechám takhle klidně. Možná to dám na to dym, na to tmavší. No a jsme na dráze, nebo u dráhy, na Prahu dráhy 04, ale ne 04, na Prahu dráhy 0, ani ne 0, na Prahu dráhy 3.0, takhle. Jo, teď to je, že to bude stlumený, nebo vypnutý možná úplně.
Emergency light bude zapnutý, že jo. No a jsme teda přes limu na dráze 3.0. Runway ahead, tady počkáme. No, tohle máme. Tohle máme. Cabin crew, take your seats. Přesně tak, zapneme odpovídač. Že pojedeme teda na dráhu. Tady zapneme train. No, before takeoff checklist. Flaps 5 green lights. Stabilizer trim 5.5 units. 5.49 units, no ale ono stejně, tady se to nedá nastavit, přesně. No, my si zapneme tyhle světla, protože budeme vyjíždět na dráhu, zapneme si tohleto, což jsou teda světla, aby nám blikali bílý, zjednodušeně řečeno. Jo, pěkný. Pěkný, hodně pěkně je to osvětlení takhle v té noci. Zapneme stopky, ať na to nezapomeneme. Já si můžu takhle pokochat chvilku. Jo, se nám takhle resetuje pohled. Jo, máme parking brake, tak to bychom mohli brzdit. Jo, moc pěkný, jak se to odráží, to je fakt pěkný. Tak teď máme za náma, koukám, hangar travel servisu. Jinak co je novinka, což nevím, jestli dobrá novinka, nebo mě to docela mrzí, tak travel service ruší, bude jenom Smart Wings. Tím pádem všechny letadla s liverkou travel service budou přestříkaný do Smart Wings, takže si příště zajedeme se s travel servisem liverku, aby jsme ji měli taky víckrát. Ono je to asi do nějakého roku 2020, ale stejně přece jenom je plus minus za rok, že jo. No, nejsme úplně vprostřed, co se dá dělat. Stavíme tady. Ježišmarja, pardon, se takhle překliknul, tak já si zkusím tady to Dimos takhle sekne, jak to bude vypadat. Jo, a to je v pohodě. Tak rozsvítíme plný světla, tohle vypnem. Tak cinknem dozadu teda. No a můžeme jít na vzlet. Tak jsme teda pěkně těžký. Jsme teda and take off. Ne? Jo, tak mám to nefunguje dobrý, tak to uga. S palivem by to mělo vít, jo, co jsem si to počítal, různě hledal nějaký výpočty, nebo jak tak by to mělo vít, neměl by to být zas takový problém. Tak, thrust set. 80 knots, check. No, na divertování by to bylo tak akorát to palivo, no. Tak uvidíme, no. A jo, ono to má pořádný odpich, takže to je v pohodě. V1, rotate. Má to nádherný odpich ten Boeing, jako ty motory jsou hodně silný. Tak, positive rate gear up. Mám krásně fouká do boku. Teď by se krásně dal využít dráha 2.4, no ale jelikož se nepoužívá, tak žádný takový, no. Tak, super. Doleva. Jo, já jsem tady zapomněl, já si říkám, proč se neredukovali a oni... Dobrý, už se redukují, super. Si říkal, že jsi nějak zapomněl. A ono je to pravda, no. Tak, train můžeme vypnout, zapneme vedr. Pro jistotu, že kdyby tady něco bylo, ale nemělo by být. Trochu to ještě sklopíme. Tak, super. No, můžeme zapnout autopilota. Tak, come on, hey. Tak, jsem nechtěl tyhle, ještě necháme svítit, tyhle vypnem. Respektive zasnem, že jo. Nádhera. Autopilot zapnut. Tak, gear off, auto break off. Tak, flaps 2. Tohle jsme si teda dali jenom, aby jsme měli v pořádku. Já tady zase rozsvítím to plný, ať je tady fakt vidět, co nejlíp. Já mám radši tohleto, než si rozsvícovat tady ty panely různě, já mám radši tohleto osvětlení. Tak, flaps 1.
and flaps up. Tak, altimeter standard. Tak, tohle to odložíme. Tohle to si oddalíme. No a můžeme udělat after takeoff checklist. Takže after takeoff checklist, engine bleeds. On, packs, auto, landing gear up and off, flaps up, no lights. Super. Je takhle zabočíme a pojedeme potom dolů, poletíme teda... Pardon. Pojedíme potom dolů na Vožice. Jo, máme nahoře ty kola, že mám to dělat takový zajímavý zvuky, nevím. No, doufám, že se vám tenhle bude líbit. Teď to, nechci říkat, že to nebylo tak zábavný, ono to bylo v noci, no, takže... Ale tak jako ta noc je taky moc pěkná, jako když se... Tu ten měsíc, ten nádhera. Když se podíváte, tak je taky moc pěkný na náhleďák, asi něco vyfotím při východu slunce, což bude taky moc pěkný, možná se vám i nahlásím, až bude východ slunce. Protože to ono to bude za chvilku, no i když ono je podzim, takže ono to zase tak za chvilku nebude. Jestli sluníčko vychází, že jo, někdy v 7:30 už skoro, tak to máme, 7:30 je 7:30, takže to máme za nějaký 2 hodinky, no. Tím pádem my jsme měli východ slunce někdy stihnout, někdy možná ještě když beru časový posun, že letíme vlastně na východ, tak to můžeme vzít, že bychom ho někdy mohli vzít ten východ někde mezi Rumunskem, Tureckem nějak, tak bychom to asi mohli dát. No, no jo, no. Tak, flight level 100 za chvilku máme, tak teď to jede nádherně plynule. Flight level 100. Někdo mi, co si pamatuju, tak mi tam taky psal, že ať mlčím, když se hlásí, tak právě mlčel. Vím, že předtím ne, protože to by bylo takový to poždění, by asi nebylo úplně tak superový, takový, by to bylo možná i trochu nudný, kdybych mlčel, tak to poždění ne, no. Protože to poždění, to safety, já nevím, kolik to má, asi 4 minuty nebo kolik. Tak tady máme pár mráčků, tamhle by měla být někde Ruzině. No já zkusím nějak osvítit ty motory, takhle křídla, a zkusím vám nějak ukázat ten, já nevím, jestli to bude nějak vidět, ale jo, tady to je teď je to trochu vidět, jak si můžete všimnout, tak je to model vlastně, kde jsou upravený takhle trochu motory, že jsou tam takhle výřezy, nebo jak bych to řekl, no nejsou winglety, nejsou i dolů, jsou jenom takhle nahoru, ale takový poloviční maxko máme, no, což se dá takhle říct, no. Super, už máme 7 minut, už jenom nějaký 6 hodin a 30 minut. Nebo přesně nevím, no. V reálu to letadlo letělo asi 7 hodin a sim brief mi dal 6,5 hodin, no. Takže nějaký 6 hodin 45 minut bych tomu dával, no. Letadlo máme narvaný palivem, takže to bude zajímavý. Máme 12 tun pod sebou paliva, to je stejně zajímavý. Tyjo. V křídlech máme 4 tuny a... nebo dohromady 8 tun teda. A letadle, dobrý, já jsem si říkal, že to nějak nesvítilo. Vlastně to nějak Google jenom. A v trupu máme teda 12 tun. No a to bude asi všechno pro teď, zase abych to neprotahoval, neprodlužoval. Když se uvidíme asi za chvilku, třeba až vystoupu do letový hladiny, nebo až bude ten východ slunce, jak se vám můžu nahlásit, nebo jak se vám asi nahlásím. No a vy si užijte let, já si užiju taky let. Bude to příjemný, bude to zajímavý, protože poletím vlastně v kuse, protože letím online, že jo, na virtual, travel service virtual, tak to nemůžu zrychovat, protože když jsem letěl třeba do té Ameriky, tak jsem se to zrychoval, protože jsem fakt toho nechtěl sedět 8 hodin, nebo asi ne, to bylo, to jsem letěl do San Francisca, že jo, to bylo nějakých 12 hodin. No, takže stejně, ale tohle už si nebudu zrychovat, tím pádem to bude zajímavý, no. Tak jo,
Já vám děkuji za zhlédnutí téhle první části, užijte si teď prostříhaný let. A nejspíš se vám teda ještě jednou nahlásím, nevím to určitě, ale nejspíš jo. No takže my se nejspíš za chvilku slyšíme. Takže jak jsem říkal, užijte si let a zatím se mějte naslyš. Vítejte po krásné hodině letu zpátky, jsme teda v letové hladině 35 000 stop. Což je, kdyby to někoho zajímalo, 10 668 metrů. A jak si můžete všimnout, tak už nám vychází sluníčko, pomalu, ale jistě. Jo, ještě jakoby nevychází přímo sluníčko, ale už se začínají. Už tam máme trochu zbarvený obzor. Co jsem si našel, tak jsme zhruba mezi Rumunskem, Maďarskem. Asi před 5 minutami jsme byli nad Temešvárem. Maďarským městem, nevím, proč furt říkám rakouským. Takže maďarským městem Temešvár. No, kde teda jsem si našel, že slunce vychází v 8 hodin 8 minut, takže máme opravdu ještě docela čas na to, než vyjde. No, takže nějaký těch 8 hodinek máme. Možná, že tady už bude za chvilku časový pásmo, to si teď nejsem úplně jistý, kde přesně, to si taky můžu najít. Jo, ale jak si můžete vidět, tak se to pomaličku krásně zbarvuje. No a já se za chvilku nahlásím opět, abychom viděli, jak postoupil východ slunce nádherně. Takže za chvilku se zase uslyšíme. Jak si můžete všimnout, tak už nám léze pomaličku sluníčko na obzor. Je nějakých 6 hodin 30 minut. Akorát, že už jsme vletěli do časové zóny, kde jsou plus 3, nebo do další časové zóny, kde jsou plus 3 hodiny. Protože Rumunsko, konkrétně tady myslím, že by měla být Bukurešť někde, jo, tady je Bukurešť. Odsud asi vidět nebude. Nebo nevím, možná tamhle. Nevím, ale Rumunsko má teda konkrétně už 3 hodiny navíc od greenského času. Tím pádem tady už není 6.30, ale je tady 7.30, to si potom přenastavím, to se není, nemusíme teď. A jak si můžete všimnout, tak už nám pomaličku sluníčko leze, to je nádherný, moc pěkný je to. No já si myslím, že si klidně můžeme nechat nějaký takhle timelapse, jak pomaličku takhle vyleze to sluníčko. Jo, tady jsou vidět ty motory, jenom jak jsem říkal. Jo, on to teda není jakoby předělaný model, je to, že tady máte vlastně černý, šedý, šedo, hnědo, černý, takový vymalovaný, nebo jak bych to řekl, a z dálky to vypadá jako, že to je vyřízlý, jo, ale jinak, ale jo, moc pěkný, proč ne, že jo, proč ne. Tak, jinak PMDG nevím, jestli bude, nebo PMDG nevím, jestli bude dělat úplně nějak teď někdy Max 8, asi ne, vím, že do X-Planu má vyjít, ale nejspíš asi teď někdy do preparu nevýjde. Jo, tím pádem bohužel se nemůžeme těšit, ale co my víme, že jo. Jak si můžete všimnout, tak nám teda už leze krásně nahoru. Jo, tady je právě to, že jsme o 10 km vejš, takže už ho vidíme, protože Bukurešti má víc sluníčko 7.46, jo, takže je za nějakých zhruba nějakých 15 minut, 14 minut teď. Tím pádem tam ta vejška hraje nějakou roli. Na druhé straně máme krásný měsíček, to je taky pěkný. Moc pěkný. Nádhera. No a já si myslím, že to by asi bylo všechno z tohohle, z toho. Dvakrát jsem se vám přihlásil, když takhle vycházelo slunce, krásně máme zatím s loupkem, jo, tady pěkně je dobrý. No a já si myslím, že to asi bude všechno. A že si teď můžete užít let. A až budeme někde u toho Ománu, tak se zase asi uvidíme. Bouřky by po cestě být neměly, maximálně někde. Možná u Ománu tam, nebo Saudská Arabie, Omán, nevím, opravdu nevím. Ale myslím, že by být neměli žádný, když tak, kdyby něco bylo, tak se vám můžu i přihlásit, že zase. No a jak si můžete jenom všimnout, tak nám fouká krásný tailwind 72 uzlů do ocasu, tím pádem toho paliva nespotřebujeme za stolik, ale proč ne, taky nám mohlo foukat do čumáku, že jo. Naštěstí nám fouká do ocasu, takže to bude v pohodě. Tak jo, já vám teda děkuji za zhlédnutí těchhlech dvou vstupů k slunci. Vy si užijte let a my se uvidíme teda někde nejspíš u toho Ománu už. Takže za chvilku, pro vás za chvilku, mějte se pěkně a...
Vítejte zpátky, nacházíme se nedaleko bodu Top of Descent. Máme ho zhruba za nějakých, nevím, nějakých 15 námořních mil, bych to odhadnul. Tím pádem nastavíme si tady výšku, do kterých chceme sklesat. Nastavíme si tady nejdřív 4700 stop a pak si to tam snížíme. Nebo pro ale si to myslím 3400, nejsem si teď úplně jistý. No, můžeme udělat descent checklist, takže descent checklist. Preservation, landing altitude 50. Recall checked, autobrake 2, landing data VREV 145, minimums 300, approach briefing completed. Tak, descent checklist completed. No, můžeme začít klesat. Výšku nastavenou máme. A myslím, že máme všechno. Doufám, že jste si let užili. Jak si můžete všimnout, tak tady máme 5 hodin 36 minut od vzletu a 5 hodin 46 minut od bloku. Mám to krásně šlo teď 10 minut. Takže nějaký 5 a půl hodiny, ale jak si můžete všimnout, tak nám furt, nebo furt, no pro vás ne, protože to nevíte, jo, ale pořád celou dobu mi foukalo krásně do ocasu. V Evropě foukalo až nějakých, nebo do začátku Saudské Arábie, zhruba na Sýrii foukalo až nějakých třeba 70-80 uzlů do ocasu. Teď fouká v fuzovkách jenom 40, nebo foukalo jenom 40, teď nějaký 26. A my ještě připoutáme cestující. Takže jsme to zvládli docela poměrně rychle, no ono přece jenom 5,5 hodiny je docela dost. Takže stejně podle mě tam tak za 6 hodin. No, nevím, no úplně přesně jak je to, uvidíme no. Podle mě až tady budeme mít nějaké třeba 6.10, 6.15, tak teprve přistaneme. A nejsem si úplně jistý. S palivo máme ten nádrž v trupu už máme vyčerpanou. Máme jenom v křídlech. Tak, hlášení proběhlo, jak jsem říkal, tak někdo chtěl, abych u toho mlčel, tak jsem mlčel. Tak nevím, jo, u toho paliva jsem skončil, máme 6,9 tun paliva, zhruba. Nějaký 3 tuny jsou na divertování, i když si myslím, že to není potřeba, ale je to v pohodě, protože žádný hnusný počasí neočekáváme, žádný silný větr nebo bouřky neočekáváme, tím pádem myslím si, že to krásně jde s palivem. Přece jenom teď už neho nebudeme tolik plácat, protože pojedou motory na poloviční výkon, že jo, že krásně klesáme už. No, to je asi tak všechno, co bych vám mohl říct takhle k sesedání. No, asi se uvidíme až budeme někde níž. Budeme teda přistávat na dráze 707, ILS 07, přes ILS teda. A poletíme přes Peter 1 Echo, myslím, že to je, si nejsem teď jistý, ale myslím si, že jo. Je teda Peter Putre 1 Echo, jo. Tak, Lex, dobrý. To je tak, kdyby je to někoho jenom zajímalo. No, já si teda myslím, že si můžu zase odmlčit. Nejspíš si užijte timelapse. Ještě před chvilkou teda byl vidět Indický oceán, teď už není vidět, je to jaký kouřmo, no, bych řekl. No, zajímavý, no. Tak jsme nad pouští, no, co taky můžeme čekat, jo. No, jo, on tady možná, než jsem do toho vstoupil takhle, tady možná už je vidět trochu Indický oceán, to je jedno. Užijte si sestupování, užijte si nějaký nejspíš timelapse bude a uvidíme se teda, až budeme níž, kde si řekneme nějaký třeba informace ještě o počasí a takhle. Takže zatím se mějte, naslyš.
Vítejte zpátky, máme 10 000 stop. Tím pádem rozsvítíme světla. Se dělá, že jo? Jak teda chtěl někdo, abych vysvětloval, tak rozsvítíme světla. Můžeme přepnout motory na continuous, nebo můžeme potom pak, když budeme přistávat, nebo potom až když se budeme přibližovat k letišti. Já to dělám, až se, když se přibližujeme k letišti. Že je to takový lepší, no. No, co mi teda? Chtěl jsem udělat approach checklist, jako, ale udělám ho s váma teda, takže approach checklist, altimeter 1014, approach checklist completed, jo, to se dělá, když přepínáte z modu standard na, teda na mod, kde mám tu ukazuje hektopaskaly, nebo to rtutě, nebo čím to je, opravdu moc nevím. Takže do Ameriky skoro vůbec nelítám, tím pádem se řídím jenom hektopaskalama. No, my teď letíme teda krásně paralelně s dráhou 0725. Akorát tady na bodu LADAR takhle uhneme doleva na dráhu. Tady máme, jak je daleko letiště, nějakých 33 námořních mil, takže my si tady klidně můžeme dát tady ještě lumeno 12. Ještě, aby jsme věděli, kdy máme začít vysvětovat mechanizaci neboli klapky a takhle. Tady máme tady pár mráčků. Jinak počasí je tady pěkný, máme tady nějakých 29 stupňů, což je teda vedro hrozný. Mrak nějakých takhle, no, tady se mě teda z metru napsáno 2500, ale co se dá dělat, no. Je to trochu skáče s těma mrakama, no. Výška, jak jsem teda říkal, tak jsem si ji nastavil na 3400 stop, což je výška pro zachycení ILS. No, všechno už tady máme nastavený. Já zkontroluji jenom 108.7 aktiv, výborně, máme. No a jak tady odbočíme a přepneme se vlastně na, nebo přepneme teda a přejdeme na vlastně radiálu k dráze 0, k dráze 0.7, myslím, že to je 0.7, abych zase nekecal. Jo, myslím si, že jo, tady bych to, jo, je to 0.7, dobrý. Ano, abych náhodou nekecel. No, je to tady takový zvláštní s časem, jak se tady přepíná, protože já jsem si tady přepnul, ale pak se vám vlastně přepne v simulátoru čas, takže vy si to tady nemůžete přepínat třeba jak na 747, ale je tady automatický. Takže se nejsem úplně jistý, jestli tady je reálný čas podle časových pásem, protože vím, že třeba v Rumunsku nám to neukazovalo hodinu navíc, jo. Ale co se dá dělat, no. Takže podle příletu bychom tady měli být někdy po 14. hodině teda s časovým posunem, no. Takže buď to nám tady chybí hodina, nebo jsme to zvládli o hodinku rychleji. A jelikož myslím, že plus minus 6 hodin, 6,5 hodin je plánovaný let, tak myslím, že nám tady nějak chybí hodina, jo? Ale nejsem si úplně jistý, jak jsem teda říkal. Ale to už je taková drobnost, no. Protože nám, jelikož nám teda celou dobu foukal vítr dozad, do ocasu, tím pádem jsme to zvládli o hodně rychlejš, co se stává i normálně v reálu. Když jsem třeba byl na ruzinském letišti, tak přijetěla A380 asi o dvě hodiny dřív, než v vozovkách měla pravidelný přílet. No, my se teda přiblížíme takhle na dráhu, nebo k FAFu se budeme pomalu přibližovat, abych takhle to řekl. No a měli bychom... Ne, já se tady zase trochu takhle snížím. Dobrý. A měli bychom... No, respektive měla by se nám tady potom zobrazit ILS. Nebo že už nás detekoval ILS. Myslím, že nepůjde zapnout, ještě jo, jde zapnout, tak jo. Tak se tady zapneme Warlock. A potom si to teda přepneme na approach. Tady není nic moc vidět, koukám. Není nic moc počasí. Krásně zpomalujeme, já myslím, že můžeme zaarmovat speedbreaky, aby nám potom fuzovka vystřelili, jak dorazíme, jak se teda dotkneme země. Jo, tady už vidíme směrový, respektive nesměrový, že jo, ale glide slope a glide slope a
Víte, co myslím, víte, že jo. Glide slope je na výšku, že jo, ale na to... No, já se nespomenu. Glide slope a... Ach jo. No, já si vzpomenu potom. Popřípadě bych vám to sem napsal, takže můžeme dát každopádně klidně flaps one. Ať tam brzdíme takhle aerodynamicky hlavně, že jo. Nebo teda spíš jako klapkám, že aerodynamicky brzdíme. Tak. Se mi to furt vrtá hlavou. Taká základní věc, já na to zapomenu. S kterým je najdu, protože jinak mě to... Glide slope. Localizer. Ach jo, no zapomněl jsem na ten localizer. Takže localizer a glide slope. Tak, flaps 5. Tak, přepneme klidně na approach mode. Tak, single channel. Takže glide slope se nám chytil. A už rovnou budeme klesat krásně k dráze teda. Se tomu nechce zbrzdit, tak já tomu trochu pomůžu speedbreakama. Jsme tam dali aspoň vrazit další klapky. No, dejme tomu, že máme povolení k přistání, tím pádem rozsvítíme světla, přepneme motory na continuous, cinkneme dozadu. A to je všechno, zatím. Tak, flaps ten. Tohle si můžeme přiblížit. Tak, gear down, flaps 15. Tak, zpomalíme teda na rychlost přibližovací, což je teda 145 plus 5 je 150. Vidíme, že matika mi jde. Tak, 2000, stop nad zemí. Flaps 30. Můžeme udělat landing checklist. Engine start switches continues. Speed brake. Ne, takhle to nejde, to musí takhle myší. Speed brake armed. Landing gear down. Flaps 30 green light. Super. Máme tohle, co to můžeme vypnout. Není teda úplně jak ideální počasí, co se teda týče viditelnosti, ale co se dá dělat. Takže já to klidně nechám takhle letět na autopilota. Já už vidím i světla dráhy, takže to můžeme vypnout. Autopilot disconnected. Autotrata si ještě necháme. Tak vítr nám fouká opravdu hrozně malinký, nějaký dva uzly nám fouká jenom. Takže jestli to bude tailwind chvilku nebo crosswind, vůbec to nevadí. Protože to je opravdu zanedbatelný. Tak, clear to land, checked. Tak jsme krásně na dráze nebo k dráze. Auto to disconnected. A řídíme si krásně celý letadlo sami. Tak tady můžete vidět takhle scénerku nějakou free, ale je tam aspoň nová verze, nebo novej, no nová verze toho letiště, no dřív tam, nebo normálně v simulátoru je jenom ta dráha napravo, což se teda už nepoužívá, myslím jako dráha, ale nejsem si úplně jistý, mě neberte za slovo. Tak, jsme docela vysoko. Tak se trochu stáhneme tu výšku. Tak, landing. A vyplavali jsme, nádherně jsme na zemi.
Tak, reverse, idle. Tak, diesel, 100. Opustíme to, vaketujeme přes Delta 6, myslím, že to je. Tak, idle. Manual braking. Super. Uvidíme, jak to bude teda s touchdown deratem. Tak, zbrzdíme to. Tak, přesně tak, zůstaňte sedět. My tady za chvilku zastavíme. A teda přepneme různý světla a takhle. A to si ještě něco řekneme, že jo, k tomu. Tak, sjedeme teda z dráhy, aby jsme ji uvolnili hlavně. Tak, a zastavíme. Dáme tam parking brake, ať se nám to nikam nerozjede. Tak, autobrake můžeme vypnout. Tak, vypneme landing lights, zapneme taxi lights, zapneme APUčko. Stáhneme světla, aby nám neblikali, tohle to necháme. Tak, tohle dáme na ground, vypneme weather radar, traffic. Jo, traffic, jasně. Tam omylem vypnul, nevadí. Tak, tady taky weather radar, jo, tady jsem ho neměl zapnutý, nevadí. Weather radar, data, airport. Tady stopneme stopky. Tak, hold. Vypneme probe heaty. A otevřeme tohleto. Otevřeme teda přetlaku. Tak, stáhneme klapky. Tohleto vymáčkneme. A já si myslím, že můžeme teda taxovat na stojánku. Já si tady otevřu ještě chart přímo s tím, aby jsem věděl, jestli jedu správně nebo ne. Když nevím, jestli tady úplně jako podle reálu. Tak, odbrzdíme to, přidáme výkon a jedem teda ke stojánce. Tak, speed breaky stáhnem, to jsem zapomněl. I když nám to tady svítí, že jo, takhle, nevadí. Stáhneme krásně. Pak markneme teda na touchdown derate. Uvidíme, jak to bude. Respektuje touchdown rate, takhle, aby jsme byli přesní. No, letěli jsme 6 hodin 6 minut, což si myslím, že je pěkný čas do Salala. Zase doufám, že to čtu dobře. Tak, pojedeme teda taxivá Delta 6, Charlie a Bravo 5, tím pádem tady doleva. To krásně stočíme. No, já si myslím, že se klidně můžeme podívat teď, když máme čas, že jo. Tak, kolik jsme měli? -77, to je pěkný, to je pěkný. Tak, mohlo to být trošku tvrdší, no, protože přece jenom, aby to nebylo úplně nějak extra měkký, ale jako není to špatný, -77, myslím si, že ještě jde, jako jo, ještě jsem zapnul vypnout flight directory, ty se taky vypínají. Tak, APUčko už nám běží, nejspíš. No a tady zahneme na Bravo 5. A pojedeme na stánku, chtěl bych 11, uvidíme, jestli tady bude na té scénerce, popravdě jsem to nějak nekontroloval. Bylo taky překvapení, jestli vůbec ta scénerka, nebo takhle, to jsem věděl, že tady ta scénerka bude, ale jestli bude fungovat takhle. No a na zemi tady nejsou ty ukazatele na stojánky. Takže já takhle vypneme světla. Ať neosilňujeme rampáky. A tady by měla být 11. A jestli to vidím dobře, tak tam 11 je napsa. Jo, tady jsme trochu vyjeli. Takže zajedeme, jetve asi fungovat nebudou popravdě, ale to se dá dělat už. Takový nezvyk ten pohled, takhle. Tak dáme idle obou motorům. Tak přejítí ke stánce teda nic moc, ale co se dá dělat. No a zkusíme to nějak odhadnout tu dílku, aby jsme zastavili na konci. Aby jsme tam zastavili teda předním kolem, dejme tomu takhle. Mrkneme, jsme někde v zemi nebo kde, nevím kde.
Ale jo, to si myslím, že jde, že to není zase tak hrozný. Zapneme generátory, kolik nás bylo paliva. 6,4 tuny, to si myslím, že je v pohodě na divertování, takže by nás byly potom 3 tuny, to je v pohodě. Vypneme motory. Tohle teda. Já to radši. Myslím, že to seklo dobrý. Radši zapnu takhle ještě, protože nevím, proč nějak to svítilo. Tak, otevřeme tohle. Myslím, že tam umím zmáčknout ten reset, ne? Ale to si nejsem teď úplně jistý, já myslím si, že jo. Vypneme fuel pumpy. Vypneme vyhřívání oken. Vypneme anti-collision light, nebo ten maják, že jo? No. Tohle máme. Stopneme stopky. Takže od bloku k bloku je to 6 hodin 19 minut. Což myslím, že si taky, že jde. No. Tak tohle si to schodíme. No, shutdown checklist. Fuel pumps. Jo, tak já to nejřepšu, mám ještě na ground connection. To můžeme opravdu celkově to. Tak tohle, tohle, tohle. Tak připojíme ground power. Můžeme vypnout APUčko. Vypneme hydraulický. Každopádně to uděláme checklistu i taky, že jo. Shutdown checklist. Fuel pumps off. Probe heat off. Hydraulics panel set. Flaps up. Parking brake set. Můžeme klidně off, protože máme čoky. Fuel čoky, že jo. Engine starts, levers cut off. Weather radar off. A car stop. Super, tohle si to můžeme klidně vycvaknout. No a nádherně, nacházíme se teda v ománském městě Salalah. Jo, můžeme zkusit jetve, ne, nejdou. A zase myslím, že nevadí. Přistáli jsme, zajímavý let to byl, já jsem se užil, doufám, že vy taky. Jestli se vám teda video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru. Pokud chcete další videa z téhle série, tak dejte určitě odběr. Popřípadě to napište do komentářů, anebo můžete dát teda zvoneček, aby vám přišla notifikace, že jsem nahrál další video třeba právě z téhle hry. Jak jsem zmiňoval na začátku, tak teď budeme lítat hodně s Boeingem, protože Airbus teda nejde, ale to jsem zmiňoval na začátku, takže jenom jsem to chtěl takhle zmínit i na konci. Tak jo, já vám teda děkuju moc za zhlédnutí. Jak jsem říkal, určitě dejte palec nahoru, popřípadě odběr se zvonečkem, nebo můžete napsat nějakou zprávu do komentářů, jestli máte nějaké otázky, klidně se ptejte. No a já se na vás budu těšit u dalších videí, buď to z téhle série, nebo z jiný. Mějte se a ahoj.